lidi, vítá vás Fildis a Furoš u dnešního videa ze hry Moody Heights. A pustíme se do hry, tohle je velice rychlá hra. A jak vidíte, tady máme nějaký komiks, kde nějaký chlápek, nevím, co si žral, dejme tomu, že si žral, nevím. Napadá ti něco? Ano, jídlo ládí hrušky, dostal z toho průjem, chce jít na záchod, ale zlomila se klika, velká smůla, tak se musí vykakat na ulici. Že jo? Ty to nehraješ. No my to budeme jenom komentovat. Tak, a tady vidíme, jak můžeme vyhodit hovenko na lidi. Headshot. Tak ne, headshot nevadí. Ale pár lidí se zasáhl. Všichni tady létají a padají. Tady jaká kupa leží na tom hovně. No. Jestli chceš, uděláme si to ještě zábavnější. Uděláme s tím apokalypsu hovnovou. Musím si jenom trefit pořádně. Třeba sem. Tak, jedno hovínko převrátilo autobus a... už nemá energie, ale pokud mu dáš vyhodčení, že bude nějaké rychlé kluské a podobně, tak se může hýbat. Tak dáme... Tohle čili papričky udělají to, že hovínko se více rozpuskne. A tohle, že to bude hamburger, že to bude lépe klouzat, to hovínko. Teď to hodíme zase na autobus. O, já jsem se s tím hovínkem někomu dotkl do pusty. Ale dostal jsem za to achievement. Nevadí. Tohle udělá to naše hovínko světlejší. Furoš, já si potom ještě koupím tady tohle a potom dám hru tobě, jo? Tak. A prd. Prd, prd. Do hlavy, do hlavy. Headshot. Hovínko jede. Hovínko se klouže. Jenom se mi podařilo přistát na jisté polívce tam. Tak, koupím si tady to burrito. Ještě to někam vykakáme. Krc. Zase někomu po hlavičce, netrefil jsem se. To je mega, jak všichni létají, že... Pomoc, tu hovno, všichni umřeme! To je mega. To je tady... Však ano, o to v téhle všede. No nic, teď... No, teď půjdeš ty. Apokalypsa hové. Takže, zrovna, já si koupím asi všechno. Tohle udělá tvoje hovínko rychlejší. A tohle udělá... Nevím, to asi bude více let. Asi, já nevím. A co teď? Značí, že se vidí. A to se vidí. Jo. To si kakal málo, nevadí. Tohle se stane, když spapáte jídlo od ládí hrušky. Ne, jste jídlo od ládí hrušky. Hej, ale fakt já jsem jednou ochutnal a potom jsem musel 2 hodiny být a umí si. Záchodové mísy. Ano, Erko. Ty žíkačky udělají to, že to hovínko bude... No, se skákat. Já se nikdy budu trefit na nikoho na trefu. Fuj. Jeden po silnici a podařilo se ti, aby auto aby se vyboralo auto, nevadí. Tak to hovínko už asi nic neudělá. A to všechno, co si můžu koupit. No, všechno.
tak poslední hovínko a už to vypneme. Ty jsi něco zmáčkl. Ne. Tak. Oh, fuj. Kukuřice. Co to vlastně ta kukuřice dělá? Pocem! Sakra. What the fuck? On se tak blbí nebo co? Oni prostě sami o sebe zakopnou. Ne, oni uklouznou na to, na tom, ale... A co teď? No, Erko. A tady se rozloučíme. Takové krátké. No, takže... lajkujte a odbírejte a pokud to neuděláte, tak vám nakakáme hovínko do pusy. Ahoj. Ciao. Ahoj.